Město Olomouc od roku 2013 vymáhá pohledávky od občanů, kteří nezaplatili poplatky nebo pokuty. Kvůli ekonomickým problémům se situace v loňském roce zhoršila. Počet pohledávek proti předchozímu roku vzrostl o třetinu. Podobnou situaci město očekává také v letošním roce. Ke konci roku 2022 radnice evidovala více než 24 tisíc případů s hodnotou dluhu 109 milionů korun. Pohledávky se snaží vymáhat prostřednictvím svého odboru. Pokud však neuspěje, postupuje tyto soudní exekutorovi. Loni tak přidala exekutorskému úřadu vymáhání 652 nových pohledávek v objemu 6 milionů 100 tisíc korun.